Frank Josef, 3.7.1937. Maminka byla Josefa, narodila se 1905 a tatínek 1906 a jménem Bedřich. Sourozence jsem měl bratra a sestru. Bratr zemřel v 10 letech a sestra Pavla roku narodila se 1930 a není to dlouho, co zemřela v 14. roku. No tak pochází ze zemědělství a tím to bylo všechno doma. Takže se rodiče, prvnice starali o mě prarodiče, kteří bydleli s náma. Protože babička se starala o kuchyni. Ne nákupy, ale to, co to zase nakoupila maminka. A starala se o kuchyni a zase to, co se má. Běž a dám co jahody, natrhaš jahody. Připravíš, jo? Na 13. střešně to připravíš. Teď třeba existovalo, když byli chov prasa doma, ještě se krmilo bramborama. Takže se to uvařilo na pořáku, to tatínek nachystal to ono, a já jsem to vařil. Přikládal, protože to se hospodářsky se proučí jenom. Je ničem že to bylo proučí se stromu. No tak takové věci, když potom bylo k jaru brambory začaly obrůstat, tak se museli obrat, vám to dělá taky doma, že? No, tak takový ty práce, které nebyly těžké. No a když už tam byl větší, tak to už jsem uklouzl na podzim brambory do sklepa, tak jsem jich nabíral do košičku, ty zase byl. To tatínek naznal, mně to šlo, tak no a já jsem to dělal rád. Můj dědeček byl 4 roky v první světové válce. Teď bych ho nejradši zbudil a popovídal si, protože mám tolik otázek neodpovězených. A to jsme jezdívali na to pole, hodně ke Křenovicím, tam je hájek tak u silnice, ale z druhé strany. Takže to bylo půl hodiny tam, půl hodiny zpátky. Ráno a odpoledne a popoledne zase půl hodiny. Tak mě po tém takzvaným curdíku, to hodně pa. Tady vedla ta silnic, tady vedla to ono, to byla ta solní stezka, Lvov, Vídeň a všechno tady ty rozvozy. No a tam v Curdíku ta hospoda bývala, jak je tam čil ten podnik, pocházela manželka odsud, tak to by bylo postavené a tam přenocovávali a tam ty koně nechávali odpočinout a tak zájezdní hostinec. No a tak se dostal i rod Franků do Holubic, že ten jeden zůstal v Čechyni z těch povozníků od toho Lvova jménem Frank. Že dědeček, co by hospodář, doma pára koní, doma toho a zbyla na to babička z toho služebno s dětskama. Rybník tady byl na dědině, přímo, kdo to tam čistý, pan Ežen Kotny. No a tak tam tak do zahrady byl rybník, tam jsme se chodili ruchlit. A ten můj bratr v 10 letech právě se tam nějak propadl a byl děsně mokrej. Bál se jít dom nebo to ono, takže hodně prochladl. No a když dom přišel a tom, tak zápale všecky a to ono odešel. Zemřel, to bylo nějak důvodem toho, že... Stromeček, dárku moc ne, protože já jsem to zažil dost z té druhé světové války ke konci, že? No a po válce to bylo zase takový chudobnější, ale no, jsem si nestěžoval nikdo. Celá vesnice s kórem nebo ne. Byla zase rodina pobožná, takže Vánoce se udělala večera. Na nevěště ještě když my jsme byli malí, zaspívali jedno, dvě koledy u stromečku a už
bude půlnoc, tak se všetci vypravili a šel se do toho kostela. A když bylo takhle pěkně ten sníh a ještě když čelo svítil měsíček, tak to bylo hezký, na hřbitově to, ty svíčky všady svítily. A to bylo tak na podzim, sbírali brambory u Křenovic, koně, povoze lidi, to bylo na jedno hvízd, stíhačky. A oni jedno přelítli od Křenovic ze Spolního nádraží, vyjížděl nákladní vlak. Oni se otočili, dvě nebo tři byli, a vzali to lokomotivu. Rozbili ho. Pak ještě myslím do těch vagónů, já vím, že tam říkali, vezli nějaký prasata to ono. A to, když jsme viděli, tak jedno, že hodem rychle pod vůz, pak všetci nalezli, co se dalo pod to korbu. A on sám držel koně, aby něco neudělali. Těch nábojnic, oni to sypali, jak to stříleli, tak na tom polu bylo ty nábojnice. Tak to byly vzpomínky teda takový tvrdší. Když byla ta druhá světová válka, fronta tady, když se to blížilo všecko sem, dědeček měl na starosti mě, babička 15 letou sestru, no a rodiče jenom pracovali na tím. A my jsme se nesměli hnout. A velice hezky si pamatuju, že jsme měli v zahradě s dědečkem vybudované bunkr, no tak to bude takhle. A dědeček to sledoval, co by voják, on se v tom vyžíval, jsme naznali potom. Ty Němci jak ustupovali, tak to bylo teda vachrlaty, jak se říká česky, celý jakože přenocujo nebo co. Tak oni klidně otevřít mlad, rozhrábit vrata a vyjdeš do zahrady s tankama. To byli ustupující Němci. Ti se jako to, a potom právě v ten začal randal to ono a zase Jerošek to obítal, jako co je, ne, oni odjíždějí ticho, klid, nic se neděje. V té noci o 10, o 12, nebo tak všetka ta těžká, no, ty tanky a všetko možné, co měli, odjížděli, tak se to tady jinak řadilo a tak. Ten bubeník vyhlásil okamžitý nástup. Tam ti nech tam tak chodíval, tak jim neděl. To se kopal zákopy. Kousek dnešní autolakovny a za ten býval most Vévoz směrem na Pozorice. Ten most, kde vede ponitá silnice, tam ještě je. No, tak to tam prodlužovali dál a rozširovali a takové blbosti. Ale jinak stáli po dědině u Vojtkovýho barikády. To si moc dobře pamatuju, tu barikádu. Ti chodili ze školy, pojď se podívat, co tam udělali, tak jsme chodili ze školy se podívat. Když byl vyhlášený mír, což byli Rusáci plné dvůr a tak dále, pak začali řvat a jásat a co se stalo, to bylo večer nebo noci už. No a takže ten jeden Rusák nic jiného nemeškal, což teda dědeček už ušel na něm, to ono lapl těžký kulomet, posadil, no, my jsme měli střechu z baráku a pak takovou ještě menší. Takže ten okap byl, na to posadil, na to střechu a řezal to, co to šlo přes střechu, střílel, až vystřílel ty náboje všechny, co měl. Jak se v tém hospodářství, v tém baráku stála rodina, jak to měli rozdělený, že dělali všetci. A takže děcka dělali to, co... Jo, tak když jsem měl co dělat, tak máš podělaný, tak kolo a mohl jsem si císt na kole. To je to samé, ti důchodci jako já, teď na tém hospodářství dělali. Každé podle svých možností a schopností. Můj dědeček mě vychovával, staral se o mě, naučil mě ten vztah k té půdě, k tému dobytku. No tak mě to vydrželo, no já jsem se to snažil předat. To je i ty hospodářství, co byly tak v těch Holubicích, to bylo ve směs. Takový veliký, tady bylo málo těch malých, dva, tři, a jedním, co byli větší,
to byli hospodářci Koutního, byly to takzvané zbytkové státy. Takže v té hospodářství tady bylo obyčejně tak tolik půdy, aby uživil ty koně, jako který to obdělají. Nemohl mě živit páru koní a mít na to 20 hektarů. Nemohl živit páru koní a mít na to 2 hektary. To by musel na to koně zehnat prácu. Začal jsem chodit za Německa, kdy v první třídě jsme se učili němčinu. A učili pan řídící Vojtek byl. No tak toho a tak dále, tak na tu němčinu přišel do té třídy. A tak všechno, posaďte se, posadili. Pak se začneme slovíčkama a tak dále. A jak to povídám, že tak vás se zeptám, no a mám to v ruce, jak se řekne sešit. Ne, jo, začal jste vás vidíte s těma slovíčkama a ono to nějak moc nešlo, tak se zeptal ještě, a víte, kdo se dneska narodil? Kdo má svátek? Ono to bylo 20. dubna, jestli vám to něco říká. Ne? Tak to se narodil Adolf Hitler. Tak, že to jako taky neví a tak dále. Načeš ten den, a i dnes ještě, a žije kamarád Bohuslav Adámek. Ten se přihlásil, že se narodil 20. A od té doby si ho pamatuju. Bohoška, když jsme kamoši pořád takhle, že povídám, bude 20. dubna, musím ti popřát, ty se narodil jak Hitler. Dělal jsem taky jednoho stárka nahody, taky jsem dělal manželkou, to jsme chodili spolu před vojnou. Nahody jezdila i teď tak nám jezdívala ještě z Blažovic. Tak dojeli s koníma a to už byla pod Kulnou, nachystaná od typka Zetiliny. Tam se postavili koně, vysedlo se z vozu, z bričky měli a besedovali, ale s koníma. Má sestra, jak byla taky za stárku jednou, to bylo úplně stejný. Tak jak chodí od stárci týden před tím, nebo jak to říkat o stárku, do tého baráku, no. Takže ano, my jsme potom spíš držívali jakožku větší před vojnou, nebo co, na Mrsku, či to bylo lepší. To jsme vždycky zapadli někde, musíme včat. No dopadlo to, tak jsme skončili v Surdíku a těžko jsme došli domů. A Boží tělo bylo Boží tělo, které bylo den vzkříšení na Bílou sobotu. Jo, těsně předtím, odpoledňa, mám takový dojem, že ve 3 hodiny to bylo. To byl taký průvod, který šel s tím jezulátkem vzkříšeným po dědině, jenom to obešel. Že když bylo Boží tělo, tak byly 4 oltáře, to byly ve vratech, to jsme den předtím vždycky pomáhali kvítka zdobit to ono. A děvčata našich letech chodili v dlouhých šatech svobodný a nosili košíky a tam měli natrhány z růžičky těch, a oni to sypali po cestě. Jako? No a u každého toho se ta oltářu se zastavilo a provedla se taková ta pobožnost. Na tom to byl oltář. A pak se dostal zpátky. Ale chtěl jsem došel říct na to vzkříšení, to se chodil jenom ten průvod. Předseda místního národního výboru, to bylo už potom, který se jmenoval, byste ho mohl znát, Miroslav Slavík. To je jinověrec, to nic. A on šel, co by za obecní úřad na ten křesťanské vyložené nesl tu sošku. Neřekl, já jsem něco jiného, nebo tak. Šla obec, no. On ten můj dědeček dělal za první republiky z tého starosty, takže byl do té činnosti to ono, a když nastala okupace, musel nastoupit nové, druhé, Štěpánek,
Karla Štěpánka, co nedávno zemřel, tatínek. A to jenom proto, dodal teď můj tatínek, že on Karel moc dobře uměl se s lidima bavit. Jo, takhle to řekl žertovně a to ono. Ten Vincent Frank, starosta Holubice, abych si řekl přesně, kterou tu dobu byl, to máme napsané v té vydané brožurce. Můj dědeček byl všade přes ty peníze, to si pamatuju. Raiffeisenku, to byla vklady, no. Vždycky, když on byl taky pobožný hodně a on vždycky, když šel v nedělu z kostela, což bylo 9:30, tak už spíchal do hospody, jedna místa z hospody byla úřadovna a tam úřadoval, vím, že vždycky mě donesl sodovku ještě dom. Potom byl v té hospodě a tam úřadoval ten zálož, pak to byla záložná kampelička, nebo myslím, že jsem tam u toho byl a on ještě měl doma. To uřadoval doma, takovou velkou knihu. No, takže, a jinak, za Sobotná spíš měl spíš takovou, mohl říct pověst, ale mě to nevadilo, když jezdil jako mladík s koníma, tak čtl knížky. Postavil kostel. Vím, že to měl veliký zásluhy a to, proto ten kostel, zase můžu říct, že se mi objevovalo, do poslední chvíle, dennodenně, chodil pěšky tam a zpátky. No a faráři byli všichni kamarádi. A... Ten kolektivizace si byl jako takovejhle klouček, bych řekl, školno povinný. A mě to nedělalo nic takového zlý, že někomu něco zebrali. Vím, že to udělali, že se nadávalo a podobně a tak dále, ale nějak, protože pak jsem odešel na tu vojnu a tím to skončilo pro mýho tatínka, které jsme s ostatníma úplně v míru, já můžu říct, protože to vyměno z jeho povídání, vstoupili do toho družstva. No. A můj tatínek přijel za mnou na vojnu do Mariánských Lázních, jestli s ten souhlasím, když to podepíše. A můžu říct tolik, že mě to nijak nebralo, kdyby to nepodepsal, protože spíš v té mládí, tak to musím podotknout, bylo lepší jezdit s ten traktorem než s těma koníma. Takže jsem necítil nijak, to je naše kráva, ona se to odvádí. Pak to přirovnání, až jsem byl starší, bylo trošičku jinší. Jak to bylo s tím Andresíkem? No, že u Koutrých ty hospodáře zavřeli, to si taky pamatuju nejak. Proč? Protože měli zeseklý obilí a měli 630 cm dlouhý strmisko. A to je sabotáž, protože to nechali na ten půl a ono to bylo polehlý. To spíš vím od vyprávění a vymyslím taky pana Koutného i žena, které zemřel nedávno ve věku 99 let. A tam jsem se třeba jako dozvěděl, což teda, když byly za totality dodávky obilí, tolik a tolik kilometrů. A tam byl tam výměr, co mu poslali, a za ten bylo tolik a tolik kilometrů. A protože jste kulak, o 10% víc. Za totality, to se nikomu nelíbilo pochopitelně, ale já jsem to nějak, zkrátka jsem se zúčastnil. Já bych ještě takhle řekl dopředu, že jsem to chápal víc tak, že kdyby nepřišla totalita, tak určitě to združstvěňování došlo. Protože ta mechanizace, ta dělba práce to vyžadovala. Takže těch Holubicích před totalitou ještě bylo 10-11 traktorů. No. A přišla totalita, udělali se na pomoc ten zakládající druhou traktorové stanice. Zkrátka všechny traktory se vykoupily. Takzvaně vykoupily. No a došlo nařízení, že musíte předvést ten den, a u toho jsem byl. V Holubicích obecní úřad byl u kapličky.
Takže tam to musíte předvést. Dojeli taky páni z té traktorky nebo co. A jeden to přebírali, každého musel předvést. Tam už měli šoféry nachystaný, sedli a odjeli. A mezi nima, ani ne těch traktorů, to se sešla celá dědina spíš, tak těch hospodařících zemědělců, byli ti, kteří chytce je držte, dáve na ně bacha, říkali. On se může stýt a on tady může někoho zranit. Ono. No a pak to byli největší ti, kteří mu to schvalovali. No tak takový, tak se to aj obracelo někdy, že ty postoje. A to má akorát můžu, není toho moc, to Sokol tělovýchovné jednoty, tam možná v obě, tím, že se to potom sloučilo. Po té druhé světové válce to jsem byl takovýhle, jak to říká, letopočet za školák, protože jim obecná a tak dále. Takže jsem byl jako v rodině nahlášen do spolku Orel, což byla tělovýchovná jednota, kdy vznikla, nebo jak to, vím, že jsme tak chodívali cvičit, byl to na bývalý sál po hostinství u Amastu, v kruhu až tamhle na vrchu a druzí protějšek, tělovýchovná jednota Sokol, ti to měli tady na dědině ten sál, tak to byli ty sportovní. To se mi líbilo, že třeba takový hasič, který jsem taky byl spolek hasiči, jednak to vedl můj budoucí švagr, nebo zkrátka kamarád starší. Takže jsme dělali ten hasič. Nějaké cvičení aj na pohřeb v uniformě nebo to. No, jsem tam někdy se cvičilo. A potom to postupně zanikalo, tak jako ten hasič zanikal až, myslím, za starostování Brtníka, protože to jsem byl na schůzi obecního úřadu, že jsem byl proto, aby se to předalo Slavkovu. Slavkov dokáže za 12, za 10 minut být tady. Kdežtože tady na naše hasičské zbrojnici, než jsme se zehnali a bylo to vesně dělané z těch, co by dělali doma, ne to, co jeli do továrny. To bylo takový spíš spolek. Já jako hasič, ne jako kluk ještě malej, to hřela, to byla Pila Frankova. No tak to jo, to hřelo. Když začala první ta republika, to vám teda vzečený podle pana Kotného, no tak ústně třeba by lhal. Takže ten 22. Protože tady se říkalo, když hospodařil můj dědeček a můj tatínek, nebo tam na to pole cukrovku řepu nedávají, to je pan panský. Protože v ten 22. roku nebo tak dále začalo se budovat cukrovary, a my si ty cukrovary začali nakupovat, tu řepu dobře platili, takže ty panský, ta šlechta, tady třeba majiteli zámek Slavkov, tady tého, celý, začali pěstovat všechny, když se pojádáte od kostele, takže by to do protivky ty stráně, tak začali tam pěstovat to cukrovku. A no, a to já si to jenom Mirošek, jak mi říká, a tamhle se prováděli, a to vás bude možná zajímat, oračky obdělání půdy, dojeli takzvané dvě lokomobily a jedna stála u Křenovic na Hrázce a my si tam měli natažený lano a ten byl sedmiradničný pluh, který měl obracák. Tam a tam ono přes uhodil rameno a vyšli jinší. A to celý vorali a házeli to z vrchu důle. Takže začala tady táto parcelace. No, pak to byly ty polička, ten měl tady jedno a tady a ještě tady a ještě tady. Tak teď nastoupil obecní úřad činnosti, teda mýho dědečka taky. Všecko dali dohromady. To bych rád teda hodně slyšel, jak se dokázalo přesvědčit ty lidi, když tady teď nemůžete pohnout ze zahrádkou. No a tak to dali dohromady a rozparcelovali to po 2 hektarech potom, tak jak to vycházelo. Museli tam určitě mít bonitu půdy, museli. No tak to jako v té měl ty velký prsty.
To, no, pak už přišla totalita na to dávání dohromady. Nebylo to špatný, nevím. Tak když jsem chodil s manželkou doprovázet jako pomůžete, nebo takovým tady v dědině, a ona bydlela tam u těch, v té hospodě, to bylo jejich. No, no. Tam tak jsme chodili doprovodit. Jenomže jsme došli jeden most, druhý most a teď tam, kde bydlí David Vrtník. Tak byla hráska, protože to byla cihelně a tak dále. To bylo zvýžené, dále to vybrané. A tady vedle těch silnic, níž vhodně, a ještě vedle toho tak cekl potok. A tak za tu dobu, než jsme byli na té zábavě, napadlo a nafoukalo tolik sněhu, že jsme tam nemohli projít. Ta silnic byla sakum a i s tou příkopou až do tého pole dalšího. Tak jsme hledali, kde přijdem zpátky, po příkopě a po polu. To, a bylo to tak docela, že to neprohrnul ani pluhem. Cihelna to byla pana Střelca, za Německa tam přivezl stroje, takže dělal menší cihle. Dnešní jsou 30, 15, 7. A my jsme z toho tatínek to dovezl vodně a tam dělali jednu kulničku. No tak jsem tam byl v té cihelně, takzvaně kruhová cihelna. Měci rádi, byli zdraví a holubice, aby se rozvíjeli, jak se rozvíjí. Sice to tam taky můžu říct, že už těch baráků je tady dost nastavěných a že už to bude, tak jak to vidím, moc a moc práce ze školou, než toto se dá dohromady. No a jinak ti mladí, to musí už nějak věc. Já už se budu jenom dívat.